Právě tu a právě teraz. Peč to tak všude. Je tady v finále Winners Bracket, DVD a Haki Junior jsou finalisti. Nevím. Každopádně, kdo teď z nich dvou vyhraje, tak, tak postupuje do absolutního finále zítra do kina. No už. Zatím nevidíme, jak jsou na tom, protože Haki je vepředu dostatečně. Hodně ze široká. Pojď. Co tím komentujte, ty víš přesně ty průjezdy, jak je to rychlý. Zatím stačí, dobrý. To může stačit. Sekundo. Pojď. Super rychle. Jakmile je Haki zprostej, tak je to rychlý. Neposlouchejte rozhlas. Dobrý večer. Ty kurva, vy nám dáváte, kluci, Hej, kamo, co to bylo za čas, neviděli jste to? 22. To nikoho nezajímá. To máš píči. Nikoho nezajímá. To je to tempo, ty vole. 22. No, však právě já jsem musel úplně, víš, začal to ťahat úplně oblokom, aby jsem to vyšel. Ty kurva. Tak Haki zítra, v kině, no, ty jo. Koukám. 6 bodů piči. Piči, já nikdy nadávat. Nice match. Oh my god. I beat you again. This time I'll beat you. Okay. Well played, mate. Thanks. No, thank you.